Čechách už pomalu končí zima a my jsme se vydali do jižní Itálie s cílem pozorovat místní ocasaté obojživelníky. Okolí Neapole jsou už jarní sluneční paprsky dostatečně silné, aby z úkrytů vylákaly ještěrky italské. S tímto variabilně zbarveným druhem zedních ještěrek se můžete potkat v celé Itálii, ale také například v Chorvatsku. Turisté si jich moc nevšímají a nebojácné ještěrky se nechají v klidu natočit i zblízka. Vydáváme se podél Zurčicího potoka do hluboké rokle, kde očekáváme výskyt hned několika druhů obojživelníků. Menší přítoky jsou zde tvořeny malými kaskádami vodopádů a klidnějšími tůněmi. V blízkosti jedné z tůní nacházíme mloka skvrnitého. V této části Itálie se vyskytuje jeho endemický poddruh Salamandra giglioli. Od našeho českého mloka se liší především výrazně žlutým zbarvením, někdy pokrývajícím téměř celé tělo, a také růžovo-červeným zbarvením na hrdle a okolo žlutých skvrn. Na údolí padá noc. S mloky se nejčastěji potkáme právě za tmy, kdy loví slimáky, žížaly a jiné bezobratlé živočichy. Přes den opouští své úkryty jen zřídka, většinou po vydatném dešti uzavírajícím delší suché období. Tato samice se v minulém roce spářila se samcem a nyní se v brzké době chystá porodit larvy do jedné z tůní. Larvy mloků žijí několik měsíců ve vodě a živí se drobnými bezobratlými. Když dostatečně zesílí a vyrostou, projdou přeměnou, takzvanou metamorfózou. Při tomto procesu postupně ztratí keříčkovité žábry, začnou dýchat pomocí plic a vybarví se podobně jako jejich rodiče. Kromě mladších larev nacházíme v potoce vajíčka a půlce žab. Patří skokanům italským, endemickým žábám známým pouze z Apeninského poloostrova. Ve skalních stěnách porostlých mechem se ukrývá další italský endemit, hlavní cíl naší expedice. Je jím mlok čtyřprstý, někdy také zvaný brejlový, díky typické skvrně na hlavě. Tito skrytě žijící tvorové často ujdou lidské pozornosti, neboť měří v těle jen pouhých 5 cm. Vyčnívající kosti, pánev, žebra či páteř bývají u ocasatých obojživelníků často znakem podvýživy či nějaké nemoci. U salamandrin, tak se tito mloci nazývají vědeckým rodovým názvem, se však jedná o typické znaky dokonale zdravých jedinců. Ocas je oproti zbytku těla zbarvený výraznou oranžovou barvou. Kontrastní je také břicho,
s bíločerným skvrněním. Salamandrina terdigitata je jedním ze 2 zástupců svého rodu a nenajdeme ji nikde jinde než v jižní Itálii. Tahle už má zvědavých přírodovědců dost a tak raději mizí ve svém doupěti. Vydáváme se trochu více do vnitrozemí. Krajina je zde velmi členitá, dostáváme se do vyšší nadmořské výšky. Jeskyně a štoly tu nejsou žádnou vzácností. V jedné takové narážíme na odpočívající vrápence. Po setmění opouští své úkryty mloci skvrnití. Jsou zde v horách více žlutí a nemají téměř žádné červené zbarvení. Nacházíme také relativně nedávno metamorfovaná mláďata. Nočním viděním zde pátráme i po salamandrínách. Infračervené světlo mloky neruší a můžeme je tak pozorovat při jejich přirozeném chování. U želu světla čelovky většinou stuhnou a spoléhají se na svou kamufláž. A kdyby to nezabralo, umí i předvádět mrtvolu, přičemž nám odhalí jejich kontrastně zbarvená bříška. Ráno opět vysvětlo slunce a na kamenných zítkách se sluní ještěrky italské. Jaro je v rozpuku. S naším týmem se přesouváme trochu severněji, kde budeme pátrat po dalším druhu rodu salamandríny.
Uprostřed úrodné nížiny se zvedá osamělé pohoří, využíváno především k pastvě dobytka. Místní farmáři nás varovali před vlky, ale moc jim je v této fragmentované krajině nevěříme. Pastevci však vůbec netušili, jaké nádherné tvory kolem sebe skutečně mají. Čistá tekoucí voda je jednou z hlavních podmínek výskytu salamandrů. Své místo si zde najdou také skokaní italští. Začíná pršet. Samice mloků brýlových, vědecky Salamandrina perspicillata, opouští své úkryty a brzo půjdou klást vajíčka v nejklidnějších částech toku. Salamandríny se páří na souši a do vody tak lezou zpravidla jen samice při kladení vajec. Mezi severním a jižním druhem těchto mloků jsou jen nepatrné rozdíly ve vzhledu. Není divu, že byly považovány za jeden druh a až teprve v nedávné době byly rozděleny na základě molekulární studie. Jsou to fascinující živočichové a my jsme nadšení, že je máme možnost pozorovat. V noci se vydáváme ke starým horským studnám, kde by se měly nacházet další z našich cílových druhů. Na dně jedné nádrže pozorujeme pohyb desítek čolčích těl. Je právě období páření a samci předvádí samicím své tance. Větší siluety patří čolkům dravým. Samci mají na hřbetě vysoký hřeben a na ocase světlý pruh. Tento druh se vyskytuje od jižní Itálie dále na sever až k nám do České republiky, kde ho můžeme vzácně spatřit na jižní Moravě.
Podstatně drobnější tělíčka mají čolci italští. V tomto případě se jedná o endemity jižní Itálie. Pozorujeme samce, který má na konci ocasu nitkovité prodloužení. Někteří jedinci jsou zde v takzvané pedomorfní formě. Ačkoliv jsou dospělí, mají kromě plic i vnější žábry či jen otevřené žaberní štěrbiny, jako tato samice. Výprava předčila naše očekávání. Nalezli jsme všechny cílové druhy. Avšak v jižní Itálii je stále ještě co objevovat a rozhodně tady tedy nejsme naposledy.